Tak a co na to Algotech po prázdninách v roce 25? O prázdninách jsme určitě udělali spousty fotek a já jsem narazil teďko na internetu na pojem nanobanán. Nanobanán? Nevím, jestli Vojta Černý by to dokázal komentovat. Skoro jazykolám, že jo, nanobanán. Nanobanán. To rozhodně nebudu dávat do žádného písňového textu. By bylo těžší. Nanobanán, ne. Pojďme se bavit o nanobanánech. A nanobanán je kódový označení takového modelu, který už vyvolal jako halo trošku předtím, byl takový mysteriózní model, který zjevně uměl dobře pracovat s fotkama. Jo, editovat fotky, obrázky, tak podobně. A teď, v době natáčení vlastně 2 dny zpátky, jako v posledním týdnu v srpnu, se ukázalo, co to teda doopravdy je. Tak, jak lidi teoretizovali, je to nový model od Google, součástí jejich Gemini, sady modelů, který s těmi fotkama zase pracuje trošičku jako líp. Jo? A hodně to marketují, takže soustředím na konzistenci. Když uděláš svou fotku a chceš udělat někde jinde, aby byla, nebo v nějakém prostředí, nebo že něco děláš, tak aby to pořád vypadalo jako ty. Jo? A jako na žebříčku to skončilo o 200 bodů prostě na ELO, šachisti budou vědět, co ELO znamená. Jo? Takže jako docela významný skok před tím, co bylo tím. A za mě je to jako první model, který jako dokážu rozumně v praxi používat k photoshopování. Že prostě potřebuji nějaký drobný photoshoping, kde prostě snadno vysvětlím, co potřebuju, odebrat tohle, přidat tohle, jenom textově a funguje to jako hezky. Jo. To znamená, že já jsem nikdy třeba nechápal, proč se jmenuje takový ta platforma na ukládání fotek Rajče. Jo. Nevím, nakolik to dneska ještě funguje, ale to by nám, když tak posluchači, kteří nám a budeme moc rádi, dají odběr a olajkují tohle video, mohli napsat i do komentářů, jestli nevědí, proč Rajče se jmenuje Rajče a jestli vůbec ještě funguje. Myslím, že to byla služba Seznamu na ukládání. To něco jako Apple Computer prostě na se vybrali. možná. Ale to by mě teda vážně zajímalo. A teďko tím říkáme, že nanobanán, součástí, jo, je to chytlavý, možná, že by se to i do nějakého textu hodilo. Nanobanán je něco, co mi pomůže, mně se líbí ten pojem vyphotoshopovat, což je jedna z věcí, která dala vlastně ten název toho softwarového produktu, dal název té činnosti, což je vždycky super, že jo, dřív se xeroxovalo, že jo, když se kopírovali papíry. A je to něco, kde řeknu prostě uprav mi tohleto, zlepši mi barvy, dej pryč tohoto chlapa odtáď, toho tam nechci, já nevím, vymaž tady toho proletajícího ptáka. Tak. Přesně toto dělá, no. Jako je dobrý, a to je docela zajímavé věc, kterou se trošku dostat, že člověk jako trochu pochopí, jak to funguje vevnitř, tak to umí jako líp používat. Protože on to vlastně dělá jako 2 věci. Jedna věc, že si to jako na té fotce označí, kde to má něco editovat. Jo? Že to jako, aby to mohlo nechat některé věci stejný, že když potřebuješ změnit pozadí za sebou nebo něco takového, tak aby ti to zůstalo tak, jak seš. Což hodně modelů dneska neumí, nebo jako dělá to trochu špatně. Jo? Ale opravdu ten Gemini model, nanobanán, tak jako nechá některý pixely stejně, když jako pochopí z toho textu, že to tak chceš. A v tom, který nechce nechat stejně, tak tam se něco vygeneruje. Jo? Takže to jako zamaskuje, řekněme, nějaký pixely, ať jsou tak, jak jsou, a něco to vygeneruje. A v tom je dobrý přesně vědět, jako kde to bude silný a kde to nebude silný. Jo? Přesně, když chceš jenom vyměnit pozadí, super. Když chceš toho člověka dát ze strany, tak vlastně generuješ všechno, že jo? Prostě jenom se snažíš jako ponechat toho člověka. Jo? A tahle nějaká nuance, trošku pochopit to fungování, tak může pomoct lidem používat to líp. Jo? A to se mi platí třeba i o GPTčku, že prostě když vím, že to je model, tak se ho ptám na věci, na který model bude silný, a neptám se na nějaké věci, na které vím, že prostě jako jazykový model nejsou moc dobrý, což tak jako potkáme s lidma. No tak popřejme našim sledovatelům, aby si užívali práci po dovolené s nanobanánem při zpracování svých fotografií. Když to budete hledat jenom, tak je to Gemini Flash 2.5 Image Preview v tuhle chvíli nazvaný. Tak nanobanán je lepší jméno. A najdou to pod Je tam i napsal nanobanán. Dobře, tak to hledejte klidně za mě pod nanobanánem. Sledujte náš kanál, vracíme se po prázdninách zase k obvyklému formátu, k obvyklému taktu. Budeme přinášet teď nový podcasty
o tom, co Algotech dělá, jak pomáhá zákazníkům a tak dále. Ty vychází ve čtvrtek, naše krátké poznámky vždycky vycházejí v úterý. Dneska jsme se dozvěděli o nanobanánu. Odebírejte náš kanál, lajkujte naše videa, budeme za to moc rádi. Děkujeme. Děkujeme.